Takže čau, já vás vítám u dnešního nového videa. Dneska to bude podcast s Vojtou, s mým bratrancem. Takže mám pro Vojtu tady 20 otázek, tak pojďme na tu první. Kdo tě dostal k rybaření? K rybaření dostal taťka, když mě poprvé vzal na ryby, tak jsem z toho hned oblivil. Další otázka je, v kolika letech jsi poprvé byl na rybách, nebo v kolika letech poprvé zdržel prut, nebo něco tak s rybama? V 8 letech, když jsem byl s tím taťkou, tak mi půjčil do ruky prut, nahodil jsem si a hned jsem si to oblíbil. Jsi to zamiloval. Přesně ne. Další otázka, kdo je tvůj vzor a proč? Můj vzor je jako Wagner, protože fakt ty jeho ryby a tak prostě, je to můj vzor, no. Chtěl bych být Dagon. Sice má nějaké kauzy nebo tak prostě, že třeba když lovili vlastně pstruhy a to, tak si natahal sítě vlastně od jezu k jezu, aby tam měl jako jistotu té ryby, ale furt to prostě si myslím, že to je jeden z lidí tady v České republice, který je prostě hodně vzorem jako hodně lidem a myslím, že i třeba v zahraničí určitě. A i když jsem si dělal na ty jeho třeba dokumenty a tak prostě hrozně se mi to líbilo a myslím si, že zrovna on natahal tady prostě hrozně lidí k tomu rybaření a nebýt jeho, tak si myslím, že jako to rybaření by tady nemělo takovou cenu, jakou doteďka má. Další otázka, jaký typ rybolovu preferuješ? Jestli jako plavaná, feeder, kaprařina, sumcařina? Typ rybolovu preferuju kaprařinu, to nejvíc sympatický pro mě. A třeba feedery nebo sumcařinu nebo dravce? Sumcařinu ani ne, zkoušel jsem vláčem, moc mě to nebaví, spíš to kaprařinu. Taky mě baví víc ta kaprařina, protože to je takové. To dravcování, jako byli jsme párkrát s klukama, jsme byli třeba u jezu nebo tak, že prostě si zablbnout, ale nevím, ta kaprařina má podle mě víc do sebe a taky mě to víc baví, ta kaprařina. Další otázka zní, jaký máš cíl v rybaření? Cíl v rybaření mám, to bych chtěl aspoň 10 plus rybu, to je asi takhle můj jako sen chytit. Když budeš jezdit cenu, tak ho chytneš. No. Jo, jasné. A jakože takto do budoucna, jestli bys třeba chtěl, nevím, nějaký obchod nebo jakože prostě takto jakože... Obchod asi ne, ale říkám, chtěl bych být třeba ten jako Wagner. Dělat z toho pro lidi, jako videa tak. Nějaký rybníček, to. No to bych tak řídil, no. Jaká je tvoje nejoblíbenější nástraha? Když chytáš kaprařinu, jo, takže jaké je tvoje nejoblíbenější boilies třeba, nebo popky, nebo... Boilies ani tak nepoužívám, popky používám, banánový, ty jako fungují dobře od niklu a hodně i kukuřice, žižary. Žižary jsou taková nástraha, která funguje na všechno. Jo, takže máme tu další otázku a ta otázka zní, co je pro tebe jako rybaření vůbec celkově? Rybaření pro mě život, baví mě to, na rybách bych byl jako každý den. Nejlepší je, když prostě jedeš s těma kámošama, že třeba na víkend nebo něco. Na to vezmete grill, prostě uděláte si maso, něco dobrého, pokecáte. Užij si to, pořádně. Je to úplně něco jiného, prostě jste tady z té reality a stereotypní a práce a toto a... Je to lepší, jak jít chlasta třeba. No jasné, no. Takže další otázka zní, co máš nejradši na tom rybaření? Co tě prostě úplně motivuje k tomu chodit prostě na ty ryby a... Hlavně je třeba, jak na to video vypadá, ale když vidím třeba tu pálavu nebo tak hnedka bych tam jel a hodně ta příroda, no. Dává tam. Jaký máš názor na podložku? Musí být za tebe nebo nemusí? Řešíš to, neřešíš, jakože... Podložku já sebe nepoužívám, asi by měla být, prostě ryby můžou se, a i když je na trávě, může se od cokoliv říznout nebo tak, se jí to vyléčí, měla by být podle mě. Jako za mě třeba tu podložku určitě, protože já když jste třeba teďka plásnu na té pálavě třeba ze strany třeba od Strachotina nebo někde, jak jsou prostě schody a tak, není tam ta podložka, tak prostě ty ryby trpí hrozně, jo, nebo když jste prostě někde u vody, kde jsou kamínky a takové a ty ryby prostě, když ho dáte v podběráku prostě na zem, jo, s sebou mrskají všechno, tak prostě tím hrozně trpí. Na jednom rybníku, nebudu jmenovat radši, řekl borec, že je to soukromý rybník a řekl borec, že od příštího roku, že musí být podložka a všechno se musí dělat ve vodě, takže vlastně focení, měření, vážení, všechno se musí dělat ve vodě, jo. To focení a to jako chápu, že to je jako samozřejmost, ale nevím, jak budeš prostě měřit rybu jako ve vodě. Nevím, no, jsem na to zvědavý, jak se to prostě všechno myslí. Já chci to právě zavést i na vlastně svazových revírech, takže uvidíme, no, jako doufám, že k tomu to nedojde. Jaký máš názor na dnešní dobu ohledně rybaření? Dnešní doba... Když si řekneš třeba, jak to je všechno teďka, jak to bylo dřív, jo, že prostě teďka ty zákazy a ty zákony a všechno prostě je úplně něco jiného, jak to bylo dřív. Dřív to bylo lepší,
za mě. A ty 4 roky dozadu, to jsem mohl chytávat, dá se říct, kde chci. Po zemi by měli chodit vždycky po rybník. Za těch 8 let, co chytám, tak jsem potkal 4krát. Za mě by hlavně měli řešit tady vlastně, když to bylo dřív, tak vlastně normálně vzal stan, že? Šel z vodě, prostě nic se neřešilo, udělal z oheň nebo něco. A teďka už stany a tak jsou prostě zakázané, že? Takže máme tady další otázku. A to je, jaký je tvůj nejoblíbenější revír? Revír nejoblíbenější, mám teďka Moravu. A podařilo se ti tam teď něco chytit v nejbližší době? 50 kapr, lisec, hodně silný byl. Dlouho jsem utáhnul, na to, že to byla 50, tak... Tož ty ryby na těch řekách bojují úplně jinak, že? Jak na těch prostě... Jízdák od 8 kg do 50. Jaká je tvoje nejoblíbenější značka? Ať už třeba prutu nebo swingeru? Značku nejoblíbenější mám Mivardy. Od nich mám všecko, pruty, navijáky, stoján, takže to je taková moje nejoblíbenější značka, je to kvalitní a dlouho to vydrží. Chtěl bys třeba někdy nějakou spolupráci nebo tak s Mivardy? Jako kdyby to šlo, tak klidně, ozvěte se. Jakou největší rybu jsi v životě chytil? Největší rybu jsem chytil ve Střebicích, byl setter, 130 cm, těžký souboj, velká jízda. Soukromák, že? Těžký souboj a velká jízda, tak jenom to bylo. Ohly prud úplně. Myslím si, že to vyzá. Nakonec to byla 130, jestli tam. Jaké je tvoje vysněné místo? Kam bys se chtěl podívat na ryby, jestli třeba někam do státu nebo tady někde? Chtěl bych do Francie, nevím přesně, jak se ten rybník jmenuje, nebo jezero, ale je to vyhlášené kaprama, takže tam bych se rád podíval, no. Byl jsi někdy i v zahraničí se podívat, jakože skrz ryby nebo k nějakému jezeru nebo tak, nebo máš to v plánu? Jako... V zahraničí jsem nechytal, ale byl jsem se podíval v Polsku. A ty jezera, rybníky, Tepecka, no. A rád bych tam mohl zachytat. Já bych chtěl třeba jít do té Francie nebo tak a třeba mě lákali, jakože když prostě chytám tu kaprařinu, mě lákali ti sumci třeba na tu Ebru nebo tak, do té Itálie na ten váh třeba. Jako je to takové něco jiného, že je to, nebo na to moře prostě chytat ty tuňáky a takové, víš. Čeho bys v životě chtěl dosáhnout ohledně rybaření? Skrz ryb a prostě kariéry v rybaření. Tak dosáhnout. Máš nějaké cíle nebo něco? Říkám, chtěl bych být třeba jako Wagner. Chytat všude v zahraničí a tak, to by se mi líbilo. Jezdit prostě po zahraničí a chytat sumce. To bys měl někde třeba nějaký obchod nebo nějaký rybník, který bys prostě pronajímal třeba, nebo jakože ti tam chodili lidi a prostě bys si to zarybňoval a všechno, jakože takto? No rád bych, ale dal bych si hodně práce. Ale takhle jako v budoucnu, kde by tam možnost byla, tak určitě bych do toho šel. Jasně, no. Právě taky bych chtěl nějaký prostě rybník, že? Nějaký prostě pozemek, rybník, že? Zarybňoval by si, staral by se za tu vodu prostě a všechno, je to takové. Lidi by tam jezdili, měli by peníze, peníze. Jasně, no. Tak jak v Střebicích. Podporuje tě rodina? Chytá někdo, jezdíš s někým z rodiny nebo tak? A jo, skoro všichni chlapi z rodiny takhle chytají, takže jezdím takhle s nima. Baví mě to, no. Kam jezdíte třeba, když jdeš třeba s otcem nebo tak jakože? A hlavně ta Morava, občas Kladky a to je takový rybník tu Olomouce. Je to obrovský, má to 2,5 hektaru, je to velký a těch ryb je tam bylo. Sumci, se to řeší. Takže tady mám otázku vlastně skrz ty, jak jsme se bavili o těch Mivardy a tak, o těch sponzorech, jestli bys chtěl vlastně nějakého toho sponzora. A jestli tady třeba zkoušel, jakože se prostě někomu napsat nebo tak, jestli by neměli zájem třeba s tebou spolupracovat nebo... No ještě jsem to neskoušel, hlavně nemám na to jako takhle, nejsem tak známý na to, aby mě sponzoroval někdo, ale kdyby to možnost byla, tak tohle beru taky. Ale ještě na to nejsem známý, no. To je právě štve, že prostě, jo, ty třeba máš, já nevím, oni chcou prostě, abys měl nějaké sledovanost nějakou na Instagramu, jo? Když točíš na YouTube, tak abys měl prostě nějaké jako nějakých pár tisíc odběratelů nebo tak. Aby to jako vydělával. Ale prostě místo toho, aby s tou třeba začali od začátku, jo? Když nejsi známý a prostě vybudovali si tě nějak, jo? Prostě tebe to chytne, budeš prostě dobrý, prostě budeš, já nevím, prostě úplně neskutečný, jo? Ale prostě tak to nemá žádnou šanci, že? Když ti prostě nikdo tu šanci nedá. To je pravda. Víš, ale to mě na tom štve, že prostě ti nedají lidi tu šanci už, i když nejsi známý, jako no. To je problém. Víš, že jako, nevím proč to tak je, jako, že by ti mohli dát lidi tu šanci a i třeba s nějakýma méně známýma značkama, jo, třeba, ale chápeš, že prostě, nevím. Berma i to Milo. A ten kousek, kdyby to šlo, tak hned bych jako byl jejich, jak se říká, ambasadorem a chytal za ním.
Já právě spolupracuju s Milo rybářské potřeby a jako úplně, jako taky nejsou, že nějaký známý nebo tak prostě, ale dostal jsem tu šanci a snažím se prostě udělat to, co umím, že je to prostě to nejlepší. Jsem za to rád, jako prostě jsem za to vděčný, že jsem dostal takovou šanci, protože to byl vždycky můj sen s někým spolupracovat, s nějakou firmou nebo s nějakou značkou a splnilo se mi to, takže to se snažím prostě co nejvíc do toho dát jako. A doufám, že to bude tak i pokračovat a doufám, že se třeba ozve nějaká větší firma nebo tak, víš. Takže to uvidíme, no. No hlavně podle mě velký účel těch Mivardy, Fox, Delfina takový a to sponzorování, aby ty lidi byli víc sledovaní, že lidi obyčejní se na to podívají a když se jim to líbí, tak jsem produkt třeba koupí a potom ta firma z toho vydělává. Takže možná proto cílí na ty sledovanější lidi. Jasně, no. Ale i tak víš, když máš třeba 500 odběratelů, jo, tak taky můžeš třeba svým charismem nebo prostě nějakým specifickým, nějakým svým charakterem prostě, víš, taky můžeš ty lidi se před těma lidma ukázat a když prostě nejsi známý a taky, že, každý má prostě co ukázat, že, a myslím si, že víc lidí by mělo dostat tu šanci a i od těch prostě známějších nebo těch větších firm. Kdyby tak bylo, tak je to pro mě lepší. Jasně, no. Jak často chodíš na ryby? Snažím se teďka každý víkend, šel bych jít vždy jednou, ale škola je to na nic, takže snažím se každý víkend. No. Od kdy do kdy máš školu? Vstávám v 5 ráno a vracím 7 až 6. Na ty ryby ten čas není, no. Je to náročné, no právě. Je. To pokud začneš chodit do práce, já třeba dělám na 4 směny a taky toho času moc nemám, takže snažím se teďka veškerý volný čas, co mám vlastně, tak se snažím věnovat těm rybám a doufám prostě, že jednou bych to chtěl dotáhnout daleko a chtěl bych být, ne že slavný prostě, ale chtěl bych, aby ti lidi věděli o mě, populárnější a doufám, že se mi to někdy povede. Tak jo, tak tohle byl náš první podcast, doufám, že se vám to líbilo. Určitě to není žádný top podcast, jak má třeba Sugar Danny nebo tak, ale myslím si, že třeba časem, kdybyste to chtěli a líbilo se vám to, tak si tady můžu zvat další hosty. A nebudu tak úplně prozrazovat, ale psal jsem si s jedním borcem, kterého sleduje hodně lidí, i na YouTube, jak na Instagramu, všude. A říkal, že by do toho se mnou šel. Takže záleží to na vás, jak se vám to bude líbit. A já děkuju Vojtovi, že se mnou to tady natočil. Děkuju. A jedem teďka do Mikulova, kde natočíme vlog z Mikulova. Půjdeme vlastně na lavandulové pole, půjdeme na Svatý Kopeček, projdeme si město, půjdeme na různé vyhlídky. A to video vyjde tady po tom podcastu a doufám, že se vám to bude líbit. A jak říkám, děkuju Vojtovi a my jedeme do Mikulova. Dan.